Velkou chloubou obce Dušníky na Litoměřicku je místní mateřská škola. Ta před 2 lety obnovila více než 100letou tradici tzv. Stromkové slavnosti. Tu si nenechají ujít nejen děti a jejich rodiče, ale také místní, kteří si v prostorách školní zahrady užijí odpoledne plné překvapení. Co si ale celkově představit pod pojmem stromková slavnost, to nám prozradila paní ředitelka Vladimíra Hejdová. Stromková slavnost vznikla někdy v roce 1914, když byla založena obecní škola, takže jsme se inspirovali v historii a už tenkrát stromková slavnost znamenala, že se vždy oslavuje nějaký počin, třeba když se vysázely akáty před školkou nebo udělali se růžové záhony, tak vždy byl důvod k oslavě. Takže v tomhle jsme se inspirovali a nám se teď během 2 let, tak v tom projektu, který tady vlastně máme, projekt Přírodní zahrady, tak se nám podařilo jakoby spousta věcí. Museli jsme si na ně počkat, ale teď ty 2 roky byly takový intenzivní a podařilo se vlastně vše, co jsme si naplánovali. Splnili se nám sny. Takže teď je důvod ukázat to lidem, protože s námi spolupracuje hodně rodičů, hodně dárců, protože jsme dělali veřejnou sbírku. Takže vlastně ty lidi by měli vidět a vědět, do čeho investovali a že dobře investovali. Školní zahrada začala procházet velkou proměnou v roce 2019. Už předtím ale bylo nutné pozemek vyčistit, odřezat staré a odumřelé dřeviny, celý ho oplotit a terén srovnat. Postupně přibývaly trvalkové záhony, živý plot, samozřejmě musela být přivedena voda do spodní části zahrady a začaly se objevovat i první herní prvky. Před 2 lety se mateřská škola zapojila do veřejné sbírky Daruj život stromům a tak zahradu oživily javory, ořešáky, jírovce i muchovník. Před rokem se pak mateřská škola zapojila do další veřejné sbírky, kterou vyhlásila Nadace proměny Karla Komárka. Přibyly tak další a další peníze na oživení zahrady. Dnes jsou její součástí mimo jiné vyvýšené záhony s jahodami a bylinkami, hmyzí domek, pocitový chodník i ohniště. Nechybí ani svahová skluzavka, venkovní kuchyňka pro děti a také zahradní domek. Místní mateřská škola se aktivně zapojuje i do soutěží. Například v soutěži Eko Eda získala hned několikrát první místo za sběr vysloužilých elektrozařízení. Každoročně nevynechá ani celostátní akci Den země a účastní se i běhu Run for Fun. Zkrátka práce jak na kostele, která navíc letošním rokem rozhodně nekončí. A to vše si určitě zaslouží odměnu. Hlavním hostem stromkové slavnosti bylo divadlo Víti Marčíka, neboli one-man show jednoho muže. Toto označení ale nemá Vítě rád, tak jsme se shodli na divadle jednoho herce. Geniální klasickou pohádku o šípkové růžence pozvedl Vítě za dlouhá léta na hodně vysoký level. Do pohádky zapojil nejen sebe, ale také děti, rodiče a vlastně všechny přihlížející. Zhruba 40-minutová show plná písniček, příběhů i loutkových postaviček zaujala úplně každého. A jak se Víťovi spolupracovalo s místním publikem? No, v Dušníkách spolupracovalo obecenstvo úplně úžasně. Byli výborní, děcka i dospělí. Mně to se líbí, protože pro ně je to taky těžké, že neví, na co jdou. Jdou na slavnost stromu, na místo, kde vlastně oni to znají, ale neznají mě. A teď najednou si v ní jako musí se orientovat a to není jednoduché. Vítě publikum pochválil. A naopak, jak se divadlo líbilo Marii a Jiřině? Chodíme na Sváťovo divadlo, to je taky hezký, ale tady to jsem byla velice překvapená, jako jakým stylem to hrál. A dětem se to určitě taky líbilo, to jako, bylo to velice pěkné. Divadlo pak vystřídala volná zábava. Připraveno bylo občerstvení, výtvarné dílničky, slavnostního křtu se dočkalo ohniště, kde rodiče svým dětem opekli buřty a o muziku se postarala živá hudba Kuby Kozáka, vystupující pod názvem Kjupt. Mimochodem, Jakub pochází z obce a mateřskou školu v Dušníkách sám navštěvoval. A to zdaleka nebylo vše.
Součástí slavnosti byl také mini-jarmark s nabídkou pokojových květin a stánek se suvenýry. Ten nabízel konkrétně co? U nás ve stánku je k vidění spousta výrobků, na některých pracovali děti, na některých pedagogové, paní ředitelka se svými kamarádkami. A hlavně bych vypíchla práci dětí, které se hodně snažily a společnými silami vytvořily semínkové bomby, které určitě všichni dobře znají, je to velký hit. Semínková bomba se hodí nebo zasadí do země, zalívá se a vyroste krásná louka, takže to, za to děti hodně chválíme. A co děti ještě vyráběly, tady květiny barevné, to jim dalo taky velkou práci a jinak všechno tady, co vidíte, tak to už potom jsme se podíleli na tom nějakým způsobem my.